Jsme u bodu 5. Grantový výbor zastupitelstva inženýrka Petra Pelešková. Prosím vás ještě teď spolu. Je potřeba, aby usnesení z tohoto zastupitelstva znělo. Že zastupitelstvo schvaluje návrh rozpočtu ve výši té a té jako rozpočet vyrovnaný. To je tam prostě potřeba v tom usnesení se objevit. Pan tajemník to ví určitě. No, ale to tady zatím nebylo. Až teď jsem se to řekla. Máme tady ještě jeden návrh veřejný. Já mám jenom takový dotaz. Já jsem nějak nepochopil, jestli těch 300 tisíc na ten rozvoj, jestli je teda vlastně součástí toho rozpočtu, nebo není. Já jsem si tam od něho být teda připočteno. A vlastně zdálo se mi, že projekt určitě by bylo nejdřív hlasovat teda o tom protinávrhu, který, jak se zdá, by byl asi jako přijat a pak teda by se mělo hlasovat o celé rozpočtu jako protože máme tu situaci odhlasovanou, já bych poprosil jenom, můžeme tam doplnit, protože já ani v tom materiálu, který nebyl předložený, tuto důležitou větu pro kontrolní orgány nemá, ale by to nenapadlo v tu chvíli. Takže můžeme to tam doplnit jako rozpočet vyrovnaný, dokončilo, tečka. Děkuji. Byl doručen návrh inženýrky Peleškové, na zřízení grantového úboru, já bych paní ženku poprosil, aby nám uvodila. Já bych teda trošku poopravila ten úvodní úvod toho bodu, který ten bod nepředkládám pouze já, ale předložili jsme to všichni zastupitelé za Litevský občanský spolek. Tak, je to společné. A předkládáme tuto transformaci grantové komise na grantový výbor zastupitelstva z toho důvodu, že se domníváme, že finanční prostředky, které město poskytuje zájmovým organizacím, ať už sportovním, společenským, kulturním, prostě organizacím, které působí pro přeženu blaho občanů a působí na území Lipčic, by se domníváme, měly být rozdělovány transparentně. To znamená tak, aby veřejnost se mohla seznámit s podmínkami posuzování a podmínkami, jak jsou hodnoceny ty předložené žádosti. Po obsahové stránce, po stránce dopadu na občany Lipčic, jaká široká skupina těch lidí bude tím poskytnutými prostředky zasažena nebo se budou z nich mít prospěch. A to v současné chvíli, kdy ty finanční prostředky jsou rozdělovány prostřednictvím rady města, tam veřejnost přístup nemá. Se domníváme, že není transparentní a proto bychom rádi navrhli tuto transformaci na grantový výbor zastupitelstva, potom totiž finanční prostředky o nich rozhodovalo na veřejném zasedání zastupitelstva města, kam veřejnost přístup má a může se na jakýkoliv bod nebo jakoukoliv žádost dotázat a příslušný zastupitel, člen výboru může zodpovědět otázky, dotazy a vyjasnit prostě různé nějaké dotazy, které prostě by nebyly jasné. Z tohoto důvodu teda jsme předložili tento návrh a vnímáme se, že to je prostě věc, která je vstřícná vůči všem občanům Lipčic. Otevřenost města. Je diskuse k tomuto bodu, teď se nepostřeju, asi kolega. Já si chci jenom zeptat, jestli tady ten grantový výbor měl teda sloužit pro položku, která vlastně v tom rozpočtu ta 3429, což je tady 40 tisíc. A nebo, ano, nebo to je jaká je vaše představa, takhle, jo? Nebo jestli je to i pro tu položku 3419, kde je teda ten Sokol házená AFK. To návrh vyplýval, je to jenom v podstatě návrh formální změny grantové komise, která tady existuje a je podřízená radě města. Je to poradní orgán rady města, tudíž o této záležitosti rozhoduje jenom skupina lidí, která je ve vedení města. Tato transformace by spočívala v tom, že by to nebyla komise, ale výbor města, který by byl zodpovědný zastupitelstvu, celému zastupitelstvu,
a předpokládáme, že by rozhodoval přesně o této částce těch na letošní rok navržené 400 tisíc korun. Jde tady o prostě formální změnu komise, podřízená radě na výbor podřízení zastupitelství. A zároveň ještě s tím doplním, že ten návrh obsahuje zároveň i zpracování jasných pravidel na podávání té žádosti o granty a i jasných pravidel na schvalování těch žádostí. Teď se vás zeptám. Já trošku nechápu vaše hlavní krok o transparentnosti. Když jste odmítli se zúčastnit té komise jako delegovat členem té komise, která to rozděluje. Já to musím říct, že ta komise, tak jak to navrhne, tak se nespomínám si, že by do toho energie někdy zasahovala. Komise, jak to navrhne, tak spíš vás vyzývám, abyste tedy se zamysleli nad svým přístupem a když chcete mít informace o tom, jakým způsobem se ty peníze rozdělují, tak se účastnit toho rozdělení. To myslím, že je správné. Je to zase to, co už jsem řekl. Komise je podřízený poradní orgán města. My jsme do řízení města předváni nebyli a nebylo nám ani umožněno účastnit se kontrolního a finančního výboru, tedy kontrolních orgánů města. Z tohoto důvodu navrhujeme, aby právě ten statut té komise byl změněn na výbor, aby jsme se toho výboru mohli účastnit, protože o to zájem máme, a aby ten výbor, a ten výbor je dle zákona o obcích, protože to samozřejmě, můžete zahlásit do výboru i do komise. Nerozumíte tedy takhle, jde o to, že komise je poradním orgánem Rady města. My v Radě města nejsme a nedostali jsme ani možnost kontrolovat Radu města. Rada města není povinna akceptovat. Tudíž my jsme odmítli, což Rada města dostala toto naše vyjádření, že se nebudeme účastnit práce v komisi, ale neodmítáme pracovat na úrovni zastupitelstva. Tak chcete říct, že jestli budeme postupovat podobným způsobem ve všech komisích, jestli zřídíme výbory. Aby se to ale pak ještě se má redakční rada. No ne, tak souhlasím, že je to přehnaný tvrzení. A to, ale já to vidím tak, že budeme mít od ty zastupitelstva víc. Nejspíš. A častěji. Budeme mít zastupitelstvo. Možná se ten návrh nedočetl jako dokonce. Je tam napsáno, že ten grantový výbor bude zase fungovat v nějakém počtu x členů, tak jako pracovala komise. Jen nebude podřízen radě města, ale zastupitelstvu. Tudíž grantový výbor sestaví nějaké doporučení zastupitelstvu města a na veřejném zasedání zastupitelé schválí nebo neschválí příspěvky příslušným organizacím. A smyslem teda té transformace není jenom to, aby zastupitelé měli informace, ale i veřejnost měla informace. Protože my jako zastupitelé nejsme jediní žadatelé o ty příspěvky, ale je spousta lidí, Lipčicích, kteří něco dělají a žádají o ty příspěvky a chtějí mít jasno, proč dostali tolik, když žádali tolik, proč ten dostal jinou částku. A bude to jasný, o to jde. To informování veřejnosti, nejenom nás. Můžete mít pravdu, ale nikdy nikdo nevznes to tam z podobného režimu. A částky jsou vždycky uveřejňovány v Lipčický novin. To se nepůjde. Není nic to tam možná. Ale jestli můžu tomu, tak z minulých let z praxe Mateřské centrum Malina nedostalo svůj příspěvek, šachový klub ho dostal. Nikdy veřejnost nemá šanci se dozvědět, proč tomu tak bylo. Komise tak rozhodla a nedostala, to určitě dostala, možná, že v kráceném rozsahu, protože nikdy nikdo nedostane. Možná než já, ale vždycky spokojí. Vždycky dostala. Já se to nepomáhu, leta zpátky z toho všechno nefamáčilo. A to je, to není pravda. Dostala třeba s tím, že nedávno nezničí. Nedostala žádný. Není podstatou, kolik kdo kdy dostal, ale kdo bude mít zodpovědnost a bude hlasovat o těch příspěvcích. Já bych k tomu jenom chtěla doplnit,
nejenom o té zodpovědnosti, ale opravdu o té transparentnosti, protože já myslím, že je to svým způsobem i ochrana vedení města, protože pak vznikají různé fámy. Proč tenhle spolek dostal příspěvek v této výši, ten ho dostal jiné. Takže pokud je zájem na transparentní zprávě města, tak si myslím, že žádnému zastupitelu by nic nemělo bránit v tom, aby se pro tento návrh vyslovil. Určitě to není nic, že bychom zasedali každý měsíc, anebo i kdybychom měli zasedat, tak si myslím, že je to přínos, protože ty spolky nebo jejich lidé, jejich příznivci se mohou dozvědět, jak se z jejich žádostí naložilo a mohou se dozvědět nějaké odůvodnění. Já si myslím, že to, co nejvíc chybí v posledních letech ve zprávě Lipčic, je vždycky zdůvodnění. To už je vidět i v těch materiálech, které dostáváme celých těch 8 let zpátky jako zastupitelé, kdy ta zdůvodnění nejsou. Potom, když diskutujeme, tak vlastně nikdo v té diskusi s těch navrhovatelů de facto ta zdůvodnění ani nedokládá a pak už se jenom hlasuje. Takže tohle to si myslím, že by byl výrazný příspěvek k transparentní zprávě města v této sekci a hlavně i k té podpoře spolku a k tomu, aby se necítili být třeba nějak otráveni nebo neustávali třeba ve své činnosti nebo jim nebyla činnost komplikována, protože to je opravdu součástí veřejného a komunitního života, to, co ty spolky dělají, a měli bychom je podporovat transparentně. Další dopadne. Paní Žinko, zásadně nesouhlasím s tím, co jste řekla. Jo. Protože vy jste řekla, že věci nejsou zdůvodněny na zastupitelství. Není to pravda. Stejně tak jako každé zastupitelstvo, já třeba tady čtu ty finanční věci ke každé položce, když je na to dotaz, zdůvodnění je. Když není, tak se dodá. A to je to, tak neříkejte, že žádný, že není zdůvodnění. Není. Říkáte to skláně, abyste mě asi naštvala. Já bych byla jenom ráda, kdybychom se tedy obrátili k tomu návrhu formální transformace grantové komise na výkon. Teďko já se musím zeptat, ještě máte, kdo jste se nevyjádřil k tomuto bodu, transformace, něco? Čili? No. Já bych ještě dodal jednu věc. Je potřeba si uvědomit, že s tím významem výbor bychom měli zacházet obezřetně a opatrně, protože v čem se skládá práce této, jako dříve nazvané grantové komise, kde shromáždí zhruba 25. června, vždycky na příští art, dány 25. prosinci, nebo když to tak 20. prosinci, shromáždí požadavky z těch organizací, zasedá asi hodinu, a peníze, které jsou k dispozici, rozdělí podle požadavků a zhruba tak, aby odpovídali prostě finančním prostředkům, které jsou na tom určené. Jo. To je jeden můj, čili mi to připadá zvolna zbytečné zřizovat komisi na úrovni výboru, to je legrační, nezlobte se, ale vzhledem taky té části, která se rozdíluje. Dvakrát letos, příští roku bude 200 000, v loni to bylo 250 000. A rozděluje se to na 12, 14 hromádek, to je jeden můj názor. Druhá věc je, že tedy rada rozhoduje o svých rozhodnutích o mnohem větších částkách a často, a vy tedy nechcete důvěřovat radě, aby přidělala dvakrát ještě po 200 000, notabene ne na návrh svůj, ale na návrh prostě členů, kteří jsou namenováni z vašich řad, nebo mohou být namenováni z vašich řad, nebo z řad kohokoliv Lipčicích, tak nechápu, co je na tom neprůhledný. Já bych byl to lec. Já bych byl to lec. Já bych byl to lec. Tak, přátelé. Návrh zní usnesení 5. Zastupitelstvo města podle paragrafu 84
odstavec 2 písmeno 1 zákona o obcích. Písmeno A. Jo? Písmeno L zákon o obcích zřizuje grantový výbor jako výbor zastupitelství. Grantový výbor bude pracovat po 4 členů, po jednom členovi za každou volební stranu zastoupenou zastupitelství města. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu? Hlasujeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Kdo je proti tomuto návrhu? Nikdo. No. Kdo se zdržel? 9. Děkuji. Můžu mít dotaz? Dotaz je ale... Já si myslím, že ve finále, a tady to teda zaznělo, jsou to vlastně jakoby malý peníze, které v podstatě si myslím, že není důležitý teda rozhodovat jako více zastupitelstvo, ale může se to rozhodnout přes radu města. Ve finále tady byl teda nakonec asi schválený, že rozpočet, který rozděluje mnohem větší peníze jako více zastupitelstvo a taky jako u toho Sokolu a toho AFK házený, nejsou jakoby, není to dělané tím způsobem. Nějakým v podstatě, tak jak vy to požadete u těch malých projektů. Takže já si myslím, že u těch menších projektů to není prostě takovým způsobem důležitý, aby to šlo přes výbor potom toho zastupitelstvo. A myslím si, že tady u těch menších částek, když jsem to i dobře pochopil, třeba jsem tam pletl, hlasoval jsem špatně, je taky výhodná teda určitá flexibilita, kdy je možný ty peníze teda rozdělovat jakoby třeba častěji během roku, než... Ale tady v těch pravidlech právě, která nejsou nastavená. Já to chápu, ale myslím si, že potom, když nějaký spolek zjistí, že najednou prostě udělal jako špatný rozpočet a teď jako teda už nebude moc a ta obec mu řekne, no my bychom nám jako rádi pomohli, ale nemůžeme vám pomoct, protože už to bylo nějakým způsobem vyčerpané. To je můj prostě náhled na věc. Není to náhled pana starosty, který mi říká, teď to budeš hlasovat takhle. Já bych se trošičku tady určitou jako ohradil, že nemám teda srdské rozumné, dokážu hlasovat možná si ho vědomí asi těma sníženými penězi, že nemá cenu to potom převádět jako na data zastupitelů. Tady šlo hlavně o to, jestli jste to nepochopili právě o tu transparentnosti zprávy. I když jde o ty snížní peníze, tak jste mohli aspoň ukázat jeden vstřícný krok, že máte zájem tu zprávu dělat transparentní. Teď jste ukázali akorát to, že ten zájem nemáte. A to, k čemu se neusnese jediný na radě, nejste nikdo z vás se schopen svým selským rozumem vyjádřit veřejně. Já se omlouvám za první za směšný peníze, to jsem tady ten výraz jsem neměl použít a předtím asi bude teda to. Předkládám, jako se omlouvám, tak relativně nižší peníze oproti jiným položkám, třeba bez počtu, tak to jsem asi na prvou míru. A nevím, já si myslím, že, nebo určitě by prostě pravidla, nebráním se tomu, aby byly prostě, a myslím si, že to je samozřejmě správně, aby byly nastaveny pravidla, ale nemyslím si, že by to mělo, než by to muselo jít přes vývoj města. Myslím si, že by bylo lepší, kdyby byly pravidla, než by to přes komisi. Já bych se přihlásil. Já bych se bez pochyby nebránil. No, podívejte, nejsme teda na žádným, jak se tomu říkalo, ten výbor pro vyšetřování a městské činnosti tady. To jako na tom nejsme. A mně se na tom jako hrubě nelíbí jedna věc, že celou věc naprosto demagogicky, stavíte do pozice, jakože ta rada města je nekompetentní, že to je banda gaunerů, který se rozděluje jenom pro svý kamarády, třeba Šachyský, jo, tak to je jako vůbec ne. Ta rada je naprosto kompetentní, jedná se o částku, která je v kompetenci rady, jedná se o to, že ta komise a veškeré ty právní souvislosti jsou v souhladu s radou města a následovalo to, co následovalo, kterému se taky říká demokracie, odhlasoval se to. Jestli někdo chce Já poslední technický dotaz, nebo vysvětlení, že ten grantový
Dosavadní teda komise dostala do komisí, rozhoduje jenom o těch 400 tisících. Nerozhoduje o tom, když přijde spolek nebo nějaká organizace a zažádá, že by ještě jim to nevyšlo, ještě by potřebovali do 3 tisíce. To je už přímo jenom přes radu města potažmo starostu. Takže o tom nerozhoduje. To je naopak ta netransparentnost. Takhle to odpovím tak, že ta věc nastala jednou, domnívám se, pokusím, kolikrát to bylo, že rada do toho. Pane starosta, tady nerozebíral, podívejte se. No, nebudem to rozebírat a my jsme prostě bez jediného slova k tomu spolku vyhověli, protože jsme si řekli, že na toho Mikuláše je 5000 málo, já ale 8, jo, já nevím, kolik to bylo, to si nepamatuju. Určitě jsme operativně, my jsme řekli, ne, byly tam peníze, dali jsme je, to přece jsme normální lidi. Tady byl ještě jeden otázka. Nikdo.